kde nejčastěji skládáte texty? Když mi to napadne, což není moc často. A když mi něco napadne, tak kdekoliv. Potom vemu si tušku a papír a znamenám si ten hlavní nápad. To jsem takhle jednou, navštívil jsem spisovatele Roalda Dahla v Anglii. Jo. A Roald Dahl měl tohle auto. Přesně tohle. V téhle barvě. Slavný spisovatel, který napsal Líbej mě líbej, nebo Karlíka továrna na čokoládu a spoustu věcí, které dodnes jsou slavné. A ten mi vyprávěl, že taky ho to moc nenapadá a říkal, ale to je tak cenný, když vás to konečně napadne, že si to musíte okamžitě zaznamenat. A říkal, že jel v tomhle autě a neměl nic, tušku, nic. A tak zastavil a prstem napsal do naštěstí teda jako neumytý na kapotu toho Jaguára, tohle, napsal takhle prstem, a co takhle kluk a továrna na čokoládu. A na tom viděl ty obrovský peníze a to ho proslavilo jako nejvíc ze všeho, že to teda nezapomněl. Začátek byl na kapotě u tady toho Jaguáru. Ano.